Tady všude může stát váš dům. Nyní se nacházíme opět v obci Ješov a prodáváme tady už druhý pozemek. Můžete tady postavit přízemní dům s obytným podkrovím. Elektřina, plyn, voda a kanalizace jsou přímo na hranici pozemku. Dokonce tady už stojí sousedová budka a vaše může stát přesně tady. Tady vedle budete mít jediného souseda a ten výhled tamhle do toho lesu, ten vám už nikdo nevezme. Kromě do Litovle se dostanete do Mohelnice, tam jste za 10 minut, Loštice a do Olomouce jste takových dobrých 30 minut po dálnici. No a teď už stačí jenom, abyste se na to přišli podívat, nasát atmosféru a detaily vám řeknu na místě.